Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás na tiskové konferenci po utkání 27. kola Fortuna národní ligy mezi tým FK Varnsdorf a FK Pardubice. Utkání skončilo 4-2 a sledovalo 522 diváků. Já už mám u sebe trenéry obou týmů a za hosty bude hodnotit utkání pan Jaroslav Novotný. Dobrý den. Dobrý den. A samozřejmě za domácí tým pan Zdeňko Frťala. Dobrý den. Takže začnu tady u vás. Prosím o vyjádření. No tak určitě věděli jsme, že nás nebude čekat žádný jednoduchý utkání, už jenom na postavení domácích, že jo, samozřejmě, tak jsme věděli, že budou hodně potřeba body, takže to bude určitě těžké utkání. Ještě jsme se upozorňovali jsme na to, že musíme hlavně ty vstupy do těch poločasů sehrát jako zodpovědně to. Nakonec jsme v první minutě inkasovali, na to jsme teda ještě dokázali v 8. minutě zareagovat tím, že jsme vyrovnali. Potom jsme tam měli ještě šanci Kovářem, ale od té doby prostě už jsme si tam nebyli schopni vypracovat příležitost na to, aby jsme teda vstřelili branku. Ten poločas se teda dohrál takovým vyrovnaným, to utkání bylo takový vyrovnaný. Druhý poločas nastoupíme do druhého poločasu a opět ve 46. minutě jsme inkasovali a myslím si, že to nás definitivně zlomilo a domácí bojovali, dali do toho i srdce a samozřejmě potom se k ním přiklonilo i to štěstí, se k ním ty balony odrážely, nám se nic nedařilo a nakonec můžeme být rádi, že v závěru ještě korigoval Huf a ten výsledek byl aspoň takový, jaký je no vlastně ve finále. Takže jako si myslím, že pro nás zklamání, protože jsme si věřili v tom, že bychom nějaký body mohli udělat, protože Hradec nám nabít vlastně možnost postoupit na třetí místo, ale to se nám nepodařilo, takže musíme bojovat dál ve středu proti Budějovicím. Dobře, děkuji. Já navážu na pana Novotného. Velká bojovnost, bude se asi dneska líp hodnotit na výk 4-2. Pěkné utkání. Jo, určitě budu s kolegou souhlasit i s váma, protože jak tam vzpomenul to slovo štěstí, tak ono většinou jde naproti těm, kteří mají větší snahu se po ten úspěch porvat. Já si myslím, že dneska jsme byli hodně efektivní, že jsme z těch šancí, které jsme si vytvořili, dokázali je proměnit a i když ten první polčas jsme stoupili znova dobře do toho zápasu, tak takových 30 minut po tom gólu jsme měli problémy na té levé straně, tak jsme museli zareagovat střídáním a v druhém polčase soupeř kromě toho gólu bohužel po naší chybě znova si nějakou vážnější bojový příležitost nevypracovat, takže dneska určitě ocením hlavně defenzivní fázi našeho mužstva. Pro nás důležitý vítězství, takže nesmírně si toho vážíme, ale ta soutěž ještě nekončí, čekají nás tři kola a musíme k tomu přistoupit minimálně stejně jak dnešní utkání. Já ještě přidám jednu otázku, pane trenére, ta sestava dneska byla, řekl bych, možná překvapující, nečekaná pro někoho, vyšlo to ale. Měli jsme určitý taktický záměr a ne všichni v těch 30 minutách pracovali podle toho, jak jsme si představovali, takže ten zásah byl logický a od té doby si myslím, že už ta naše hra měla parametry, kdy ta zodpovědnost znovu opakuju v té obranné fázi, hlavně protože to nás tlačí delší dobu, byla tak, jak si představujeme a za to jsme byli oceněni tím vítězstvím. Dobře, samozřejmě děkuji, přeji hodně štěstí dalších zápasů. Děkuji. Děkuji.